Bylo to docela náročnější než po normálních 2 dnech volna, ale nějak jsme to zvládli, rozjezdili jsme to a připravovali jsme se pomalu na blížící se zápas, takže všichni kluci byli naladěni, chtěli trénovat, chtěli makat, takže jedině takhle dobře do budoucna. Máme kabinu hnedka vedle Rusáku, nebo já ne, ani nevím, ale je to pěkně namačkalý na sobě ty kabiny, takže jak říkám, no, asi něco málo bude slyšet. Já bych pravdu řekl, tak jako hřiště je docela obrovský, takže to bude hodně o nohách, hodně o bruslení a taky o tom dechu, to udejchat a ty střídání a ten let je jako na to, že to dělali teďka nějak nově, si myslím, tak docela, že to dělali nově a docela dobrý let, tvrdý let, takže jako takový rychlejší a jako mě ten let vyhovuje, takže já doufám, že na tom ledě se budu hejbat a nebudu jenom stát, takže a ty mantinely, to já nevím, to jsem neskoušel, abych pravdu řekl nějaký ty odrazy, já jsem nejsem takovýhle typ na to, abych to takhle zkoumal, ale za mě ten let jako slušný. Kabiny jsou namačkaný na sobě, ale my máme takovou kabinu akorát, že se nemačkáme nebo ne, hulákáme po sobě, je to taková akorát kabina, bych řekl. Když přijdeme do té haly, kde jsou kabiny, nebo jak bych to nazval, tak tam jsou jako basketbalový koše jakoby před tou kabinou, takže to je vidět asi, že to není úplná jako kabina nebo prostor pro kabiny, ale ten zimák nebo ta hala, jakoby, kde je led, tak se to dá, tam jsou takový normální tribuny, stejně si myslím, že víceméně to bude bez fanoušku nebo úplně bez fanoušku, takže za mě jako dobrý. Kabina na mě působí slušně, já si myslím, že to je podobný jako to bylo v Dánsku, akorát ještě větší máme kabinu, teda musím říct, a jinak ledová plocha, větší kluziště, ale já si myslím, že to vypadalo solidně, takže uvidíme, jak to bude dál probíhat na tréninkách, ale zatím si myslím, že všechno v pořádku. Já nevím, já to mám teda, i když nejsem den na ledě, tak je to pro mě trošku znát, ale myslím si, že to až na očekávání, že to bylo v pohodě, že ty 2 dny bodly celkem, že jsem si odpočinul, vyspal se a že to je v pohodě, takže jsem se cítil celkem v pohodě. K trénink vlastně byl takovej, že jsme měli klasické cvičení, jsme měli, aby jsme se trochu rozjezdili a do toho dostali, pak byly přesilovky a co se týče sestavy, tak ještě uvidíme, jak to trenéři poskládají vlastně na to utkání, takže ještě úplně nevíme, jak to bude.